Teď bychom se podívali na problematiku trhu zapůjčitelných fondů. O co jde? Jde v podstatě o to, že když máme nějaké peníze, tak zpravidla existují dva typy lidé, pokud jde o nějaké zapůjčitelné peníze. Jedna strana jsou ti lidé, kteří ty peníze spoří, někam je dávají, a druhá strana je ta, která si ty peníze půjčuje. No, takže tohle to my teď musíme vyřešit. Tak, nejdřív se budeme zabývat tu první stranou. Představme si, že tadyhle je nějaká banka. Tak, a dejme tomu, že tady jsem já a já mám k dispozici nějakých 100 korun, který jsem třeba vydělal v práci nebo jsem je našel na ulici. To je úplně jedno, prostě mám 100 korun. Teď si představme, že tadyhle v té bance je nějaká úroková míra, třeba řekněme 10%. Já si říkám, no tak 10% to je, no není to nic moc, ale dobře, tak z té stovky do té banky dám ku příkladu 30 korun. Jo, z té stovky dám 30 korun do banky, abych dosáhl nějakých úroků pomocí té úrokové míry. A to znamená, že těch zbylých 70 korun vemu a třeba je utratím v supermarketu, jo, to už je jedno. Prostě dal jsem ty peníze do banky. Potom v budoucnu, že jo, až bude... Jo, nechám je tam třeba jeden rok ležet, tak v budoucnosti pro ty peníze přijdu, to znamená vyberu si těch svých 30 korun, plus ale ještě oni, ta banka, mi k tomu připíše těch 10%, to znamená 10% ze 30 korun, jestli dobře počítám, jsou 3 koruny, takže dostanu zpátky 33 korun. Což je fajn. Dobrý. Jenže teď dejme tomu, že si budeme stanovovat, že ta úroková míra, ano, situace je pořád stejná, to znamená, pořád mám 100 korun, ale úroková míra se teď zvýší. Třeba na 30%. Jo, a já si teď říkám, hele, já mám 100 korun a v bance je velice pěkná úroková míra, je hodně vysoká. No tak tam narvu víc peněz, že jo. Třeba z té stovky tam můžu dám 60 korun. Jo, těch 60 korun tam zase nechám rok ležet, za rok si pro ně přijdu, vyzvednu si svých 60, ale plus ještě banka mi k tomu dá nějaký ty úroky, že jo, 30% ze 60 korun. Což by mělo být nějakých 18 korun, takže celkově dostanu 78. Jo, vložil jsem 60, dostanu 78. Jo, co z toho plyne? Z toho plyne to, že když je, čím je vyšší úroková míra, tak tím jsou také vyšší moje úspory. Když to vezmeme z toho makroekonomického hlediska, prostě když v ekonomice roste úroková míra, tak lidé v té ekonomice více spoří. Ano, a to my teďkom jenom musíme hodit do grafu. To znamená, tady budeme mít právě ty naše úspory, to je tohle, tady budeme mít tu naši úrokovou míru, to je tohle, je to teda reálná úroková míra. A teďkon, teda my jsme dospěli k tomu, že když úroková míra byla 10%, tak se spořilo 30 korun, to znamená máme jeden bod, když byla úroková míra vyšší, to znamená 30%, tak se spořilo kolik? 60 korun. Dostáváme další bod a vidíme, když to spojíme, tak dostáváme funkci úspor. Ano, tak a máme funkci úspor. Jinak řečeno, tahle ta funkce úspor říká, čím je vyšší úroková míra, tím jsou úspory větší, protože když čím je vyšší úroková míra v bance, tak tím tam víc lidí cpou ty prachy, že jo? Jo, kvůli těm úrokům. Stejně jako jsme si ukázali tady. Jo, kvůli vyšším úrokům. Tak. To znamená, tohle je úsporová funkce. Všimněte si, že ty úspory vlastně fungují jako taková nabídka těch peněz. Jo? Já jsem je tam prostě dal do té banky. Jo? To znamená, že z té banky se potom taky někdo půjčí. To znamená, já jsem je jakoby nabídl. Jo? To znamená, funkce úspory můžeme říct, že je vlastně taková nabídka těch zapůjčitelných fondů, těch zapůjčitelných peněz. Tak, jenže teď je otázka. Já jsem říkal, že když tam třeba dám těch 60 korun do banky, tak já je tam jeden rok nechám. Za rok si je vyzvednu a dostanu k tomu ještě úroky. Jenže otázkou je, jestli tam ty peníze skutečně ten celý rok budou ležet. No ve skutečnosti nebudou, že jo? Protože zase někdo přijde, třeba nějaká firma, a bude si chtít půjčit, jo, třeba na nákup nějakého stroje. Takže pojede do banky, těch 60 korun, co tam je, si ta firma od té banky půjčí a za to se nakoupí nějaký stroj. Jo? Jinak řečeno, ta firma provádí takzvanou investici. No a teď se zase musíme podívat na to, jak to teda bude fungovat u té firmy. Tak. U té firmy to v podstatě bude fungovat tak, že tady máme banku. Tady bude firma.
firma. Tak. No a teď, když v podstatě úroková míra bude, řekněme, 40%, tak ta firma si říká, hele, já když si půjčím 100 korun a nakoupím za ten stroj, to znamená, budu těch 100 korun investovat, tak v budoucnu budu té bance muset těch 100 korun vrátit, plus ale ještě 40%, jo? To znamená, 40% ze stovky je 40 korun. Jo? Vidíme, že tady je docela vysoký číslo, že jo? Půjčím si stovku, ale vrátím 140, to je jako docela dost, že jo? A ta firma si řekne, no tak já si tu stovku, já má je takhle půjčím, dobře, dejme tomu. Jenže, dejme tomu, teď bude úroková míra, že by ta úroková míra byla nižší, to znamená, řekněme, jenom 5%. Tak ta firma si řekne, říká, hele, já kdybych si půjčila takhle stovku, tak v budoucnu, třeba za ten rok, budu muset tu stovku vrátit, plus ještě 5%, to má plus 5 korun. Jo, 5% ze stovky je 5 korun. To znamená, ta firma, že jo, tadyhle vidíme, že tady by si půjčila ty peníze, tu stovku, za poměrně nízký úroky, že jo, za 5 korun. Tady to bylo za 40 korun, jo, ty úroky. To znamená, v takovémhle případě si ta firma řekne, hele, já když si půjčím tu stovku, a budu platit nízký úroky, no tak proč bych si, že jo, já jako firma půjčovala stovku, no tak si půjčím třeba rovnou 500, ne? Teď je to, jo, protože je to s nízkým úrokem. Jo, jinak řečeno z toho plyne, že ty úroky stanoví to, že ta firma vždycky bude muset nějaký ty prachy vrátit, plus ještě ty úroky. A když je ta úroková míra nízká, no tak bude muset vracet méně peněz, že jo, v souhrnu. Jo? To znamená, že když je úroková míra nízká, tak firmy si budou půjčovat víc peněz, jo, na ty investice, na ty stroje. To znamená, že zase, když to hodíme do grafu, nakreslíme si to teda sem, tady budeme mít investice, tady tu reálnou úrokovou míru, tohle je ta úroková míra, ty naše investice, to je ta stovka a pětistovka. To znamená, když byla úroková míra 5%, tak si firma půjčila nějakých 500 korun, aby mohla udělat investice. Takže máme tenhle bod. Když byla úroková míra 40%, tak si firma půjčila kolik? Stovku. Když ty body spojíme, nebo se o to aspoň pokusíme, tak dostáváme funkci investic. Ano, jinak řečeno, zase všimněte si, ty investice, to je vlastně to jsou ty subjekty, hlavně třeba ty firmy, kteří si ty peníze z toho půjčují, to znamená, že dělají jakoby poptávku po těch penězích, které jsou tady uloženy. Jo? No a když to teda shrneme dohromady, když dáme dohromady tenhle graf a tenhle graf, tak nám právě vznikne trh zapůjčitelných fondů, takže to nakreslíme dohromady. Tak a tak, takže tady budeme nanášet investice a úspory. Tady tu reálnou úrokovou míru, investice jsme si teď říkali, že jdou takhle, úspory jsme si říkali, že jdou takhle. Jinak řečeno, ještě znovu zopakuji, úspory je to, co se dává do té banky, to znamená, to je taková ta nabídka těch peněz a investice, to dělají ty firmy, když do té banky přijdou a chtějí si ty peníze půjčit, to znamená, to je poptávka po penězích. To znamená, můžeme říct, že tohle je taková nabídka peněz a tohle to je taková poptávka po penězích. Jo, jinak řečeno, tohle to jsou úspory a tohle to jsou investice. No a tam vzniká taky nějaká rovnováha, kdy investice se rovnají úsporám a je to při nějaké úrokové míře, třeba I1. Co to znamená, ta rovnováha? No to jednoduše znamená, že když tady máme banku, jo, banka, a v ní je úroková míra I1, vlastně nějaká úroková míra, tak já jako člověk jsem tam ochotnej vložit plácnu 80 korun, a vy, pokud máte firmu, tak vy jste ochotný při této úrokové míře si půjčit 80 korun. Jo, to znamená 80 korun tam, to jsou ty úspory, to je těch 80 korun a vy si těch 80 korun při této úrokové míře I1 půjčíte, to jsou ty investice. Takže i tadyhle to I je taky 80 korun, takže 80 na 80, jinak řečeno investice se rovnají úsporám a je to při té konkrétní úrokové míře, kterou máme tady. Takže takhle znázorníme trh zapůjčitelných fondů.